říct ani jeden luční není můj, vole. A vole, jsem takhle mluvit? Vole, ani jeden luční, který není můj. Jo, šika, já mám v píči tebe, kámo. Ty jsi zase šikmoká, rasistická, vole. Jo, vole. Včera jsme to trošku přehnali. Já jsem sem přišla, ale byl tady mrtvý, vole, svině. O tobě to jak po mně, ty vole, tady jsou špíny. Já po mně? Já mám tady být uklízečka, vole. Ona na mě vyběhla a pak jsme si jako vyměnili spoustu názorů a já si toho moc nepamatuju, ale padly tam i nějaké jako ošklivý slova na její osobu, který ji pak rozbrečeli. Ty tady moralizuješ o p***ovinách, ty vole. Kámo, já moralizuji normální věci, které dělají normální lidi. A ne, že tady uklízejí po cizích lidech? Že tady uklízím, OK. Ahoj, jsem Angie, vole, jsem tady poprvý. Jo, jasně, Tomi, to je po tobě. Adame, to je po tobě, vole. Baro, to je po tobě, vole. A budu tady uklízet, jako, co si myslíš, že jsem? Jsem nějaký skur... otro. Počkej, co fakt roty. Kamo, jde se... Já nevím, že to je brdlo, ne, já to řekám. Já taky nebych, a budíš stranda, nebo roty? Jo? Jo? Stranda? Ale začalo to jako brdlo, ne? Já bych řekl, že teda obě slečny teda asi docela jako... Jako tohleto způsobili úplně jako zbytečně, jinak Johnny prostě musí pochopit, že když někdo z bazénu, tak je tam prostě mokro a ho tam prostě chvilku mokro bude, než to uschne. A Angie teda jakoby by mohla trošku volit možná lepší slovník nebo lepší výrazy, když se s někým hádá. Ale jaký ručník je po mně, vole? Kamo, ale chápeš, že ta voda setří. A já tady budu volet vytírat, vole. To řekla ze srandy, to jsem slyšela, když jsem byla to ze srandy. Jsem to myslela 100% ty vole vážně. Oni přišli jako kamarádky a podívej do prčic. Jo, a po kom se plázím, vole? Kámo, po všech. Po kom se plázím, vole? Dej, to jsi dělalo. Po všech, vole. Kámo, jen se na sebe podívej, jen se na sebe podívej, vole. Ty máš přítele, vole. A plazíš se tady po Jenisovi, po Tomim, po Adamovi, vole. Po Adamovi se plazím, vole. Po mně? No mě ani nešáhla. Já si říkám. Okej. Okay. Já mám holku, uvidíte se. Já vím, co jsi mi říkala. Po všem se plazíš, vole. A mně něco říká, že jsem moralistka. Já jsem jenom jako extrémně dobře vychovaná. Já jsem šťastná za to, jak jsem vychovaná, vole. A jestli ty se chováš jako kur... to není můj problém. Dejte si pěstí třeba nebo... OK, já se chovám jako kurvola. Ano. Vyspala jsem se tady s někým? Zatím ne. Ale OK, tak to mám chlánu s Adamem, vole. To je otázka času. Co mi na to řekneš? Adam. Říkám ti, to je otázka času. To, že mám přítele, znamená to, že jsem jako nějak nemocná, že bych to nemohla dovolit? Tě, nebo já tě znám už nějaký pátek. Kámo, ty vůbec nevíš, kdo já jsem. Ty mě znáš 4 roky, OK. Ale nikdy jsme neměli bližší kontakt, nikdy jsi nepoznala, jaká já jsem a jaký já jsem člověk. A ty, že jsi zakomplexovaná, vole, p***a, šikmou, tak já za to nemůžu. Angie, prosím, přede mnou tady to neříkej, ty vole. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.